Tak, ahoj, ahoj, zdravíme vás. Ahoj, Gáby, já tě taky vítám. Zdravím. Tak, s velkou radostí dneska pokračujeme s druhým dílem našeho Quadcastu. Doufám, že dneska se to obejde bez technických problémů. Takže každopádně bych se chtěl i trošku omluvit za ten úvodní náš první díl, kde tam byly jednak na YouTube trošku moje výpadky kamery a potom zase na Spotify byly trošku prozvuky. Neměli jsme ještě úplně vyladěný zvukový nastavení, ale myslím si, že dneska už by to mělo být úplně v pohodě. A tak s velkou radostí, protože opravdu jste mě překvapili vy, co jste nás sledovali, ať už na YouTube, anebo na Spotify poslouchali. S jakým velkým zájmem, jako velkou podporou jste nás vlastně dohnali do tohle toho hnedka už dalšího, druhého dílu. Takže moc krát vám za to děkujeme. Jinak, co jsem koukal ke dnešnímu dni, kdy natáčíme tenhle ten druhý podcast, tak bylo na YouTube necelých 1000 zhlídnutí nebo poslechnutí, nevím, jak tomu říct na YouTube, budem říkat asi zhlídnutí. A opravdu ranec palců nahoru a poměrně i jako pochvalný komentáře. Takže já myslím, že super, Děkujem, co víc jsme si mohli přát u našeho pilotního dílu, který měl takovýhle problémy. A zároveň jsme tam, nebo aspoň se s tím Gabča setkal u sebe na Instagramu, že tam někdo zmiňoval, že kde nás můžete jak poslouchat a sledovat. Tak krom toho, že jsem tady minule zmiňoval, já jsem to zmiňoval teda na konci, takže dneska to zmíním na začátku, že nás můžete poslouchat na Spotify a to zadarmo, opravdu si stačí založit jenom účet. Myslím si, že v dnešní době, kdo nemá Spotify, jako kdyby nežil. Jak říkám, Spotify můžete ho mít zadarmo, ten podcast si můžete stáhnout zadarmo, není to nic placeného. A vlastně zároveň, pokud posloucháte písničky, tak se dá poslouchat písničky i v té neprémiové verzi, takže opravdu nestojí vás to nic. Samozřejmě nás můžete i tak sledovat na YouTube, tak jak jste nás sledovali v té premiéře minulý týden. A pro ty z vás, kteří jste opravdu takový ty rebelové, že nechcete ani jedno, ani druhý, tak já jsem tady minule zapomněl zmínit to, že vlastně zdrojový zvuk a zdrojový kód toho našeho podcastu je na SoundCloudu, kde vlastně ten Spotify si vlastně tahá ten zvukový soubor ze SoundCloudu, takže pokud si nás najdete na SoundCloudu pod vlastně názvem Quadcast, tak tam nás případně můžete taky poslouchat bez zakládání nějakou účtu. To je opravdu takový ty rebeli, který nechtějí vůbec nic. Každopádně dneska tedy druhý díl, takže my vás ještě jednou vítáme a já, než se k tomu vrhnu, tak se zeptám Gabči, jak se měla v poslední době od toho minulého podcastu, samozřejmě pokud pomineme to, ten tvůj výlet, kterýmu se asi chvilku dlouho dostaneme. Tak se vlastně nic moc nestalo. Takže jsem ti vzal vítr z plachet. v podstatě vlastně, co jsme udělali jako podcast, tak skoro druhý den na to jsem letěla pryč, takže Jasný. nic nového, krom toho, o čem se budeme bavit. Tak to mě možná ještě vezmeš můj vítr z plachet k takovému druhému jakoby nástřelovému předtématu k tomu dnešnímu hlavnímu. Já bych vždycky v těch podcastech chtěl udělat to, že bychom si tady jen tak jako rychle nahodili, jestli tě něco zaujalo, překvapilo, viděla si, co se týče motorsportu, automobilů v posledních tom týdnu, od té doby, co jsme se viděli. Já tě nechám chvilku na přemýšlení, já tady řeknu dvě věci, které zaujaly mě. Tak první věc, která mě zaujala, tak to byla obrovská bouračka v MotoGP. Nevím, jestli jsi viděla to, co Co ty... chtěla říct? To, co, to je jedno, tak super, tak jsme se aspoň máme společný téma. Co ty lidi jsou schopní přežít v té obrovské rychlosti, že on se tam prostě ve 200, já nevím, kolik to bylo, 250, No, 260, masakr. No. oni se prostě nějak asi se chytli, že jo, za ty přední kola, nebo přední a zadní Jo, kolo. přesně tak. Oni se za sebe jako zahákli a to je prostě jako katapultoval To bylo rovnou skoro na. neskutečný. A jako Valentino Rossi, jako ten tam si myslím, jako si takhle zaklepal na helmičku, protože ta motorka, co před ním přeletěla, jako asi tak 5 centimetrů. Ten měl jako neuvěřitelný štěstí, no. Jako v tady tenhle ten okamžik. No, jako viděla jsem to několikrát jakoby opakovaně, ty záznamy, a to fakt jako byl jako kousek, no. A jako to je jako fakt jako musím uznat, že teda jako vždycky jsem považoval a považuju jako třeba rally za opravdu takový to
takovou tu královnu motosportu, co se týče té tý nebezpečnosti, ale myslím si, že motorky tomu teda jako jdou jako, jestli nejsou teda ještě víc nebezpečný, což možná asi jsou, tak minimálně jsou jako na stejný úrovni, protože to je neuvěřitelný. A zároveň mě jako To jo. opravdu překvapuje, co ty lidi jsou schopní vydržet v tom pádu, kdy on tam hodí 100 metrů kotouly prostě a pak se zvedne a jako on tak jako nevypadal úplně v pohodě, ale jako myslím si, že většina z vás, nás by se asi ani nezvedla. Tak, souhlasím, souhlasím. A druhý téma, který mě jako zaujal z poslední doby, bylo, nevím, jestli jsi sledovala F1, měla jsi čas sledovat F1 teďka, ten závod? Sledovala jsem, ale teď úplně nevím, jestli úplně kompletně celý závod. Jasně. Asi ne, Tak asi ne. mě něco tam zaujalo, možná, že na to by budeš moct ty reagovat, protože si v monopostu někdy seděla, samozřejmě ne v F1, ale v monopostu si určitě seděla jako podobného charakteru, kdy se tam stalo to, že Leclerc vlastně se dostal do hodin po tom, co mu vyplivnul motor a on se nějakým způsobem snažil ten motor nahodit zpátky a s nějakým nedopatřením se mu údajně stalo, že si odpojil sponu od bezpečnostních pásů a údajně jel 2 kola bez Nepřipoutaný. bezpečnostních To jo, pásů to jsem a četla dneska údajně ráno Ferrari zrovna. nemělo jakoby nějakou tu sponu navíc. Prosím tě, jak tam ty pásy fungují, že si je schopný jezdec jako někde něco odepnout. Já chápu, že tam je ten čtyřbodový nějaký takový ten Štěstí. hromadný, ten, nebo Aha, šestý. aha, A tam aha. je pak ještě něco, protože jemu to padlo, lovili někde mezi nohama, jako úplně dole tu sponu. No vlastně ono to jakoby odepnout jde docela jako jednoduše a to je jako vlastně z bezpečnostních důvodů, že vlastně cokoliv jako by se stalo, tak fakt to je vlastně takový jakoby kolo, Jasně. ty, vlastně ty body, kam se připínají všechny ty pásy a vlastně zepředu je jenom takový jako kolečko, který fakt vemeš jako jenom takhle prstem jakoby do toho můžeš jako bouchnout a vyloženě jakoby fakt jednoduše to celý jakoby rozpojíš. A jakmile se ti tohleto stane, tak ty, aby se znovu přikurtoval, tak by si musel každý pás vzít a vlastně si ho povolit, protože ty vlastně seš v tom úplně totálně natěsno Jasně. a to už tak jakoby nezapojíš, protože to vlastně zapojuješ tak, že pásy jsou volný, zacvaká se to a pak se jeden pás po druhém všechno jako dotahuje. Takže vlastně jemu se to jakoby, on si to rozpojil celý a to už sám jakoby dohromady nedáš. Nechápu ale to, že jako neměli náhradní, nechápu co, jako nechápu co, jakoby na tom náhradního, jako co se mu podařilo jako uvolnit, že něco tam vyhodil nebo Já jsem ztratil, slyšel o nebo... nějaký sponě, že mluvím o nějaký No, to sponě, jsem taky četla, já jsem ale to teda jako... jako víc nepátrala, ale jako, že to rozpojíš, OK, ale jako co zahodil nebo ztratil, Protože to já jsem jako třeba jako nevím. zaznamenal v tom, že vlastně jako předpokládám, že ten šestibodový spoj je někde jako u okolo břicha, že jo, nebo někde takhle, Jako nebo níž, no. jo. A mně Níž přišlo, úplně. že jemu to lovili až někde pod volantem, jako jestli to bylo nějaký upnutí toho jakoby centrálního, Je to toho, možný. Ten je nevím. jakoby ze spoda úplně, no. Ale Ale pak se říkám, je. jak se mu jako to teda podařilo odpojit vlastně. Jo, jako To... chápal bych to v tom, že on vlastně, když teda jako mu zhasnul ten motor, tak třeba si myslel, že už nepojede, jak bude chtít vystoupit, jo, jak se rozepneš a pak asi se To jo, sám no. už jako je problém zapnout, že jo, Jo. předpokládám, To, no. no, ono zabere ti to hodně času, no. Dokážeš to sám, jo, si to zapnout? Nebo ti musím Jo, to zapnout? jo, to Jo, jo, to jo. jo. To si zapneš sám, akorát musíš si právě všechno jako povolit a Jo, protože já vím, že většinou, fakt je když to na jsem jako dlouho, koukal na jako no. závody, tak jsem viděl, že jako na formule, že oni vždycky jako nalezou a vždycky je tam do toho nějak štorcujou, tak jsem si myslel, že to třeba ani není možný, jako se tam do toho No, zapnout já se sám. třeba nebo jako většinou, jako jezdci jako ve formulích si většinou nechávají jako se zapínat, jako utahovat jako od někoho jiného, protože máš větší sílu, nebo Jasně. ten druhý má větší sílu a může se zapřít a může ti víc utáhnout, než když v tom jakoby ty sám jako sedíš. Ale zase do GTček, jakoby do aut, tak jsem neviděla nikdy, že by to dělal někdo jiný, vždycky to dělají jako sami. Přitom Jasně. jako mi to přijde jako jestli, jako já se utahuju na pevno, fakt jako úplně na fest, jako úplně všude, to je jedno, jestli to je jako auto anebo formule, ale přijde mi, že lidi do aut se neupínají tak moc na pevno, jako ve formulích. A v GTčkách jsou taky šestibodový nebo jenom Jo, čtyřbodový? jo, Taky jo, jo, šest. To je asi šestě, jo, daný od FIA, že ho jako předpokládám. jo, ze spoda, přes, potom jakoby přes boky a klasicky ze zhora.
Dobře. No tak to jsou moje dvě věci. Ano, chceš prostor pro něco, co tě napadlo, co by tě zaujalo v poslední době? Viděla jsem závod Formule 2 v sobotu a překvapil mě jeden japonský jezdec. Teď nevím, jestli abych jako neskomolila jméno, myslím, že Nobuharu Matsushita, ale nejsem si jistá. A tak on startoval z 18. místa a jako byl i safety car a takhle, docela mu to pomohlo, ale nicméně skončil na prvním místě, takže z 18. startoval a dojel jako první, tak to je jako, to jsem fakt jako koukala jako, a měla jsem to otevřenou pusu, takže asi jako tohleto, co asi mě o víkendu jako překvapilo určitě. Já musím říct, že teda jako na ty F2 se jako nekoukám pravidelně, občas se podívám a to teda musím říct, že tam jsou to většinou jako hodně, hodně jako ostrý souboje a zajímavý souboje oproti třeba těm F1. A i na to jako slýchávám poměrně dost jako chvály od spousty lidí, kteří jako mají prostor to sledovat, že to je takový to, taková ta náhrada za ty F1, jako co se týče těch zajímavých soubojů, no. Jako je fakt, že na to, jako jak na Formule 3, tak na Formule 2 si zapnu možná spíš jako i než tu Formule 1. Tu Formule 1 spíš jako, aby měl i tak jako člověk jako tak nějak přehled, ale co se týče jako zajímavosti, tak mě asi daleko baví víc Formule 3 nebo Formule 2, no. Co říkáš na Sofii? Tý se teďka nějak moc nedařilo, jsem koukal. No jo, no. Co na to mám říct? Jakože první závody chápu, že jako nefunguje auto, není nastavený, bla, bla, bla. A když už se to děje jako často, tak asi možná je problém jako někde jinde, no. To je můj názor. Radši bys tam seděla místo ní, viď? Neříkám, že by to nebylo lepší. Ne, nevím. A samozřejmě, že bych tam seděla radši jako místo ní, ale je fakt jako, že celý tým jako úplně ne vždycky boduje jako vepředu, takže nevím, upřímně jako ten jako tým znám, ale nevím, jak se nějak umisťoval jako v předchozích sezónách. Takže i tak bych jim samozřejmě přála, že by se to zlepšilo a jezdila by někde jako víc vepředu, no. Jasně. Dobře, tak to máme tak jako k tomu úvodu těch aktuálních informací nebo aktuálním dění, který se teďka proběhlo mezi tím minulým podcastem a tím dnešním. Každopádně dneska jdeme teda k tomu hlavnímu tématu, který jsme si pro dnešek vybrali, a to je i zároveň propojení s tím, co jsme tady na začátku zmiňovali, to, co tady v posledních pár dnech prožila Gáby trošku v tom real lifeu. A dnešní téma jsme si tady pro vás připravili, to je Nürburgring neboli Nordschleife. Legendární německý okruh, než pustím Gabču ke slovu, tak já tady jenom pro ty z vás náhodou, který byste jako absolutně jako netušili a spadli jste z vesmíru, o čem se tady dneska budeme bavit, protože myslím si, že kdo dneska jako aspoň trošku se zajímá, ať už o simulace nebo o reálný závodění, tak musí Nürburgring znát. Každopádně takových pár rychlých informací nebo bodů, který jsem si tady vypsal, tak okruh samozřejmě je v Německu, postaven v pohoří Eiffel okolo hradu Nürburg. Stavba už začala roku 1925, což už jako docela taky nějaká historická doba. Postaven byl za dva roky, 1927. Takovýhle obrovitánský gigantický okruh, který má 23 kilometrů, nebo v těsí době, jo, ono se to pak nějak upravovalo, asi nevíš teďka, kolik je přesně nějaká dílka, viď? Nevím, já si to vždycky platu, kolik je to kolísalo, dohromady, no. S Grand Prix. Jasně, nevadí. Každopádně už v té době, tedy i po těch všech úpravách, ten okruh měl nějakých 180 zatáček. Masakr. Což je jako mazec. Okruh byl v té době rozdělen na takzvanou severní smyčku a jižní smyčku, kdy vlastně ta severní smyčka, to je vlastně Nordschleife, takový to dnešní známý, a jižní smyčka byla potom nahrazena novou částí Nürburgringu GP, na který se vlastně jako jezdí v té dnešní době vlastně veškerý motosportový záležitosti. Plus teda samozřejmě k tomu možný připojit i to Nordschleife. Jinak z těch zajímavostí, víš, kdy se poprvé objevilo přezdívka Zelené peklo? Asi nevíš, víš, jak to vůbec vzniklo?
Jako rok? Nemusíš rok, ale spíš kdo s tím přišel. Lauda? Skoro. Byl to ten člověk z podobné doby, každopádně byl to Jackie Stewart, taky taková legenda. Jdeme tomu, že těsně vedle. jo, přesně tak, jako byla hodně blízko minimálně. Oba dva okruhy, tedy ta severní a jižní smyčka, se jmenovaly tady Gesamtstrecke, ty jsi takový ten správný němčinář. Gesamtstrecke. Tak, tady to máte i hezký s přízvukem. Tak ty tady tvořili 28,2 kilometrů dohromady. A konec Nordschleife pro Formule 1 byl tady, jak tady už občas zmínila to jméno, po nehodě Nikyho Laudy v 1976, kdy vylétl a opřel se tam o nějaký skalní masiv a došlo tam k nějakému požáru. A samozřejmě naštěstí Niky to přežil i přes ty obrovské problémy, který potom měl. Tak to jen tak k úvodu o tom, co se dneska tady chceme bavit. Myslím si, jak říkám, kdo z vás neví, tak teď už minimálně má takový nástřel. Každopádně, co se týče mě, já jsem se s Nordschleife zatím neměl šanci setkat live. Uvidíme, třeba se někdy dočkám. Že to musíš, to prostě musíš. Myslím si, že to by se asi měl splnit každý nadšenec. Každopádně, jakoby ne live, co se týče simulátorů, tak já jsem se s Nordschleife poprvé setkal, že jsem si ho projel v nějakým roku 99 až 2000, což bylo v nějaký hře, nebo simulátor, možná dřív to byla hra, a byl to Grand Prix Legends. To ještě bylo, tam bylo dokonce ještě Nordschleife v takovým jako provedení, že tam nebyly takový ty svodidla, prostě, že to bylo opravdu jenom les úplně a cesta otevřený. A to, ale jo, jako aha, tvar to aha. mělo, ale no, aha, aha. samozřejmě v té době neexistovaly žádný jako laser skeny, že jo, takže asi jasně. podobnost byla čistě náhoda. Ale to bylo jako poprvé, já jsem se setkal s Nordschleife a už tehdy jsem si, jako v tu chvíli jsem si říkal, pane bože, jak tohle někdo mohl vytvořit jako na závodění, ale zároveň jako už v tu chvíli jako v člověku vznikala taková jako takový ten pocit toho, že to je jako něco výjimečného a že to jako člověk pořád mu to jako dávalo pocit toho, že si to chce pořád zkoušet dál a dál a učit se každou tu zatáčku. A pamatuju si, jak už tehdy v té době jsem si říkal, že vlastně jak je vůbec možný se tenhle ten okruh naučit nazpaměť. A musím říct, že vlastně dneska, když to bylo nějakých 2000 rok, teďka 2020, a už toho člověk jako i spoustu najezdil, jako říkám zatím pořád jenom v simulátorech, tak musím uznat, že asi kdybych dneska zavřel oči a virtuálně si v hlavě procházel to Nordschleife, tak si opravdu asi dokážu. Je to možná dáno tím, že mám i jakoby fotografickou paměť, tak se dokážu jako vybavit možná každou zatáčku a celý ten průběh. Kdy ty ses poprvé setkala s Nordschleife, v tvém případě reálně i simulačně? Tak na simulátoru poprvé jsem otevřela Nordschleife na R Factoru jedničce, což bylo nějaký to období, já nevím, kolem 12 let, nebo tak nějak. A prostě jsem si říkala, a tak, a tohle to je prostě okruh, který si chci v reálu někdy určitě projet a určitě tam jako nechci jet s tím, že prostě nevím absolutně, kam to vede. takže jsem si říkala, že ty si prostě sednu a ten okruh se jako naučím. A učila jsem si to postupně. A já teda naopak nemám absolutně jako paměť jako fotografickou anebo takhle jako učit se okruhy mi vždycky trvá jako fakt extrémně dlouho. Takže jako ne, že bych u toho seděla jako každý den, ale fakt mi to trvalo jako dlouho, než jsem měla možnost, nebo možnost, než jsem se to naučila tak. A pak, když už jsem jako tak nějak jako věděla přibližně, tak shodou okolností jsem se jela podívat na Nürburgring, když se tyjo, to se jeli GT Masters, myslím, ale je to fakt... No, tak 10 let jako zpátky přibližně, nebo tak nějak. Takže poprvé reálně jsi tam byla se podívat jako divák. Byla jsem se podívat jako divák. A já už tu dobu jako jsem se znala s Nicky Timem a on tam měl závod. Já právě myslím, že ještě jezdil GT Masters v té době. A tak nějak jako jsme se bavili a tohleto. A přišla jsem za ně a říkám, no tak konečně už jako tu Nordschleife jako tak nějak jako umím, že už vím přibližně, kudy to vede.
A on říká, tak pojď, já tady si půjčím jako auto a pojedeme si to projet, ne? A já opět, cože, no tak jako OK, tak jo, tak dobře. Tak jediný, co měl zrovna po ruce, že jsme si mohli půjčit, tak byl multivan. Říkám, OK, dobře. Takže jsme si půjčili multivana a jeli jsme vlastně poprvé jako na Nordschleife mě svez jako právě přímo Niky. A tam jsem zjistila, že je sice super, že víš, jako, kdy je doleva a kdy je doprava, ale vůbec jsem netušila, jako, jaký tam jsou prostě jako výškový rozdíly, který ty na simulátoru prostě... Jako fakt jsem si říkala, to snad jako není možný. Že jako to jde opravdu tak jako do kopce, z kopce, klopený a všechno. A i když jsme jeli prostě jako v multivanu, tak já jsem z toho byla úplně jako vyřízená a říkám si jako wow, to je prostě fakt jako, to je fakt jako masakr. Říkám, to si neumím prostě vůbec jako představit, jako tam jet jako v závodním autě. A takže to byla taková jako moje první zkušenost jako v reálu, jako spolujezdec, potom jsem si to jako zkusila i projet a jak říkám, jako simulátor mě naučil jako doleva, doprava, ale ve finále to byla, jako nechci říct, jako jiná trať, ale je to fakt jako hodně jako odlišný, no. Jasně, jasně. No, ty tvoje zmiňovaný kopce nahoru a dolů, jak člověk říká, že vlastně, jak jsem tady já zmiňoval na začátku, že už dneska ty simulátory vlastně nabízejí opravdu, myslím si, že velmi přesný laser skeny, což ty asi taky dokážeš zhodnotit, jestli to sedí tak nějak plus minus minimálně, co se týče těch zatáček, tak musím říct, že vlastně poprvé, kdy jsem se setkal s Nordschleife, co se týče simulátoru s takovými jako trošku převýšeníma, který samozřejmě já nemám šanci fyzicky cítit, jakoby takový ty hupy, že jo. Tak to bylo v Assetto Corsa, tam mi přišlo, že to byl jako jeden z takových těch prvních nejlepších skenů a zároveň to byla velká radost pro mě jezdit a poprvé si vlastně vyzkoušet VR-ko na Nordschleife, protože vlastně jestli tě teda aspoň může trošku něco přiblížit k tomu jasně jakoby reálnému závodní nebo reálnému Nordschleife, tak to bylo VR-ko a se to Corsa vlastně mělo ještě tu schopnost, že si dokonce mohla vystoupit z auta, mohla si zastavit a mohla si vlastně vystoupit z auta a prohlídnout se. A teprve vlastně v tu chvíli jako člověk poznal, když sjel z nějakého kopce a otočil se zpátky a podíval se nahoru, jaký je to převýšení. Ale jak ty říkáš, asi do té doby, než si to člověk opravdu neprojede live, tak a nezarazují mu to ten žaludek do kalhot, tak asi sám nepozdělal. Je to tak, no. Je to tak. Můžeš, nebo vybavíš si takhle ty nějaký místo přímo na Nordschleife, který bys dokázal lidem popsat, který je opravdu takový to, že na jednom místě sbírá žaludek z kalhot a na druhém ti zase letí žaludek nahoru? Já kdybych si pamatovala, jak se jmenují ty místa. Stačí, když to popíšeš. Foxer, nebo tak nějak, jak vlastně jedeš úplně jakoby tím kopcem vlastně dolů, můžeš jet skoro rovně, ale vlastně je to udělaný jako takový jako lehký zatáčky a pak to vlastně je, na konci toho máš... v první polovině, že jo? Jo. Po takový tý pravý, a... rychlý. Jo, přesně tak, přesně tak. A tam vlastně přijedeš jako dolů a máš takovou jako rychlou a jako doleva. Mm-hmm. Tak v tom bodě tam je tak obrovská jako komprese, že to úplně jako cítíš, jak se dělá jako všechno od krví a jde to jako dolů, jasně, jako opravdu to je jako asi jako jedna z mých jako nejoblíbenějších zatáček. Vlastně jak jsem předtím jsem byla asi před 14 dněma, tak jsme tam měli s M2-kou a předtím jsem jako trošku brzdila a pak jako hned jako na plyn a vlastně teď, jak jsme tam byli znova, zase jsme měli půjčenou tu M2-ku, tak se ptám prostě těch tam mají ty místní a najezdili tam několik stovek prostě okruhů a říkám, jde to bez brždění, jako projet, že jenom prostě jako ubereš, oni, to jde full a já cože, jako říkám, to ne a oni, jo, tam je prostě tak obrovská jako komprese, že to auto se prostě jako přisaje a jako a projedeš to, říkám, OK, prejde, že to půjdeš zkusit. A já, no tak to jste mi jako neměli říkat, že jo? Takže prostě no, první kolo jsem zahřála gumy a druhý jsem to tam jako poslala pod plným a říkám, no
wow, jako, takže jako nabralo ještě úplně jiný jako obrátky, jako ta zatáčka. Takže tohleto a potom zase jako naopak, tak to je skoro jakoby u konce, je to vlastně jakoby za známou YouTube zatáčku, vlastně jak jsou ty dvě pravý. Potom je jako první skok, kdy vlastně se jakoby brzdí před ním, potom se pustí brzda a pak zase za ním, tak tam vlastně jako vyloženě jako člověk opravdu jako letí, ale spíš potom hned zatím je ještě takový další jako horizont, že takový jako, že člověk jako se úplně, nebo co jsem měla s autem, tak jako vyloženě, ne že bych letěla, ale je to takový ten, jako kde se ti fakt jako by jenom tak jako by zvedne jako ten žaludek a vlastně to jako by projedeš, no. Takže tohle jsou takový jako asi dvě místa nejvíc jako odlišný jako od sebe, no. Chceš se pochlubit, za co tě tam popotahovali? Jo. Jestli to není tajný. Ne, není, protože vlastně, jak jsme měli půjčenou tu M2, tak byla fakt stavěná úplně jako co nejníž, jako to šlo fakt hodně. A ještě tam vepředu měla superkarbonový jako vlastně lízátko. A samozřejmě, že jako po tom, co mi řekli, že tohle to můžeš full, a to je jedno, i když jsem vlastně to jakoby nejezdila naplno, tak i tak prostě tím předkem si jako škrtal. No a my jsme přijeli prostě po pár kolech a začali jako na nás, že prostě to budeme muset jako zaplatit. Protože co si budeme, jako z toho předku tam toho moc nezbylo. Bylo to fakt jako bohoblovaný jako totálně. A já říkám, že tohle je prostě jako opotřebení, to máte prostě nastavený takhle jako dole, tak to je jako skoro jasný, že já jsem se pak koukala i na fotky jako z karuselu, i tam jsem jako škrtala, takže říkám, to je prostě, jak kdybyste po mně chtěli tady za nový brzdový destičky a nebo gumy, nebo tohleto, tak potom jako nakonec jako, že nějak v pohodě a nějak to jako neřešili, ale nejdřív jako to chtěli zaplatit, no. Díky jejich nastavení. Chtěla říct, no, jste tam naloudovali špatný setup. Jo, jako měli já bych tam na PDSko. Tak, tak. Takže říkám, jako tohle jako ne, no. Chceš zároveň prozradit vlastně, proč tam trénuješ teďka na Deutschleife, nebo to ještě není nic oficiálního? Ještě si to nechám. Dobře, zatím to necháme. Zaslechl jsem tam v tom tvojím teďka aktuálním vyprávění název zatáčky Karusel. Já myslím, že kdo asi jako zároveň trošku zná Nordschleife, kdo si někdy projel Nordschleife virtuálně nebo reálně, tak se musel s touto zatáčkou potkat. Já vlastně si pamatuju, když jsem právě jako ty první jedné jízdy na tom simulátoru a postupně vlastně zkoušel i ty jiné simulátory, tak samozřejmě Karusel byl v každým simulátoru jinak. Každopádně pokud budu brát jako takový ten opravdu nejpřesnější scan, ať už to Assetto nebo ten iRacing, tak musím říct, že teda Karusel je velmi zajímavá zatáčka, už to, že teda je nejspíše poskládaná, jestli jsem to pochopil, z nějakých panelů, které jsou vlastně jakoby k sobě a vlastně je ten výběh jakoby nahoře přechod do asfaltu, že jo. Já si pamatuju ještě, když jsme jeli s kamarádem poprvé jízdili tenhle ten karusel právě na simulátoru, tak jsme vlastně řešili, jaká je ideální stopa v karuselu. Jeden říkal, to musíš po těch panelech, druhý říkal, to musíš horem, tam je to rychlejší, tam je asfalt. Co je tady ideální stopa v karuselu? Tak vlastně... a jak probíhá jízda karusela? Tak ideální stopa, když tím začnu, tak vlastně, když se podíváš jako na tu zatáčku, tak úplně jako u obrubníku je takovej tenoučkej jakoby pás, kde je asfalt. Tomu se vyhnout. Tam jakoby potom nejezdit, potom máš vlastně vyloženě jakoby ty panely, tak a potom je ten asfalt nad tím. Ideální je jet čistě jenom po těch panelech, tím pádem být jakoby co nejvíc jakoby naklopenej furt jakoby v té zatáčce. Takže vlastně fakt je tam dole takový jakoby tanký proužek asfaltu, na tom nejet, jenom čistě jakoby potom po těch panelech. A jak je průjezd karuselem? Už jsem znázornila. Prostě člověk fakt jede, přilítne, udělá to takhle a zase vyjede prostě úplně takhle jako nahoru. Úplně ho to jako vykopne a
je to jako strašně zrádná zatáčka, jako ve finále, když to prolítneš rychle, tak tam vyděláš pár desítek, ale když to přeženeš, tak tam ztratíš jako několik vteřin. Takže jo, je to jako super, taky to má prostě své kouzlo, jako opravdu se tam připadáš jak na D1. Ona tam je vlastně pak ještě jedna taková jako podobná, rychlejší, a to si teďka na název Jo, nepamatuju, ale ta asi se taky nejezdí, nevím. ta se jezdí asi trošku rychleji, že jo, předpokládám. To je zase udělané jakoby trošku jináč. Tam zase je tam jakoby ten pruh jakoby vnitřní tady toho betonu, tak tam naopak se zase jakoby jedním kolem po tom betonu musí jet a druhý kolo je jakoby jenom na těch panelech. A není jakoby tak dlouhá a táhlá, spíš to je jako vyloženě, že tam fakt jenom přijedeš, opřeš se a zase jako jedeš pryč. Když to karusel vlastně fakt máš jako o dost jakoby delší zatáčku než tady tahle ta. No, každopádně, kdo nesledujete Gáby Instagram, tak tam byste v poslední době našli takovou krásnou fotku z karuselu, Jo, jo, jo. kde bohužel Gabča má trošku Není vidět. uříznutou hlavu, protože samozřejmě jí tam nedali takový to, co teďka má pod sebou v sítu, tu vyspávku. Aby byla vidět. Každopádně fotka jinak, každopádně jako pěkná, no. Je to Ne, tak mě jako, krásný mě, místo. samozřejmě jako, že z toho auta jako moc nevidím, já jsem zvyklá, že prostě ze závodních aut nebo z formulí moc nevidím, ale takhle jako když si půjčuješ auto, tak jasně oni ti řeknou, tady máte nějaký polštář nebo něco, co si můžeš dát pod sebe, ale to odmítám, protože vlastně to je vždycky jako něco měkkýho a jakmile si to dáš prostě pod sebe, tak absolutně to auto nejsi schopnej jako cítit, pokud nesedíš prostě v té tvrdý jako skořepině, takže Jasně. radši vidím prostě půlku, ale hlavně, že cítíš to auto. Jak ono říkáš, protože to není stavený auto přímo na tebe, že jo, tak oni jako asi, aby se zase každému jako Jasně, nějak šli na jasně, ruku, jasně. tak to asi taky asi Úplně funguje. ne, no. Co se týče cestování na Nordschleife, myslím si, že asi máte v tuhle chvíli dvě varianty, buď to autem, což je teda jako slušná čtyřka, víš takhle z hlavy, kolik to bylo, nějak okolo tisíce? Asi Kilo. nějakých Jo, 650 asi, nebo ono to je 700, vlastně no, na tak nějak. hranicích, vlastně na druhé straně, že jo, Jo. Německa. A potom možný vlastně letecky. Ty předpokládám, máš asi oboje dvoje varianty za sebou, jak letecky, tak autem, nebo vždycky Já jsem letecky? vlastně přímo jako autem, jako že bych sedla do Prahy a jela bych na Nürburgring, tak jsem asi nikdy. Většinou jsem jako paradoxně na Nürburgring jela vždycky z nějakého předchozího okruhu, takže já nevím, ze Salzburgringu nebo z Hockenheimu nebo takhle vždycky od někať, takže ne. A když Zrovna srovnáš ceny letenek před koronavirem a teďka, nebo aby měli lidi to tak představu, jako za kolik se tam dá třeba doletět? teďkon vlastně já lítám jako do Düsseldorfu a většinou ta letenka cenově 3 až 4 tisíce korun. Což jako když to člověk jako srovná, samozřejmě jako záleží taky, jakým autem a tohleto, tak je to samozřejmě jako furt dražší a vlastně nedojede ani jako přímo jako na Nürburgring. Ale zrovna včera jsem seděla v letadle a říkám, ty, tak teďkon jako upřímně by se mi nechtělo jako jet 7 hodin po celém jako tom Jasně. dnu, kdy člověk jako jezdí na té šlajfě, sednout do auta a jet jako domů, by se mi jako nechtělo, takže minimálně jako určitě bych jako za sebe doporučovala tam třeba fakt ještě jako by jednu noc jako zůstat, v klidu se vyspat a pak jako třeba jet, protože je to jako fakt jako náročný a pak ještě si sednout jako vlastně do stejného auta, protože lidi vlastně s tím autem většinou, jako co tam jako přijedou, tak s tím jezdí i na ringu, tak sednout si prostě do toho většinou napůl jako vykuchaného auta a jet zpátky, tak já upřímně bych to asi nedala, no. Ono možná tady by bylo dobré zmínit to, že pokud byste se chystali na Nürburgring, tak vlastně máte, jak říká Gabča,
ty možnosti jednak tím svým vlastním autem, že se tam zajezdíte, zaplatíte tam nějaký poplatek, cirka 30 euro to bývalo dřív, nevím, jestli to je kolo. Jistý, jo, jedno kolo. Jo, jo. Takže můžete vlastně vlastním autem se tam vlastně jakoby projet, nebo tam můžete vlastně jet, spojit to s tím, že každoročně, tenhle rok to asi nejspíš nebude, ale bývá tam Sim Racing Expo, takže pokud vás tohleto zajímalo, tak je tam Sim Racing Expo každý rok, myslím, že to bývá tak nějak kolem prázdnin nebo po prázdninách, spojený to bývávalo s Adakem, což říkám teďka jako asi, co se týče koronaviru, tak je to bohužel jako asi pasé. No teď on vlastně, tenhle ten víkend se tam vlastně jel, Adak, a mám pocit, že Sim Racing Expo tam nebylo. No. Takže... Bohužel, no. Takže doufám, že se to případně můžete nechat na příští rok, ale jak říkám, za mě, já si myslím, mě už to taky bylo několikrát nabízeno, samozřejmě na Nordschleife bych se chtěl určitě rád podívat někdy, ale pro mě zatím tady jako ta varianta, rozhodně teda se svým autem tam neplánuju, protože moje přepravní krabička, myslím si, že by tam možná ani nedojela. A když by už by tam dojela, tak tam by se asi rozpadla už finálně. Každopádně za mě, jak říkám, už tam bylo mi to nabízeno a já, pokud bych se tam někdy chystal, tak bych se tam chystal spíš se podívat jako ten divák na nějaký závody a určitě třeba letecky, anebo kdyby tam někdo jel jakoby autem, že by se tam svezl. Ale to mě dostává druhýmu tématu. Je tam takzvaný Nordschleife Taxi. Doporučovala bys lidem, kteří třeba nemají až tak jako jezdecké zkušenosti a váhají mezi tím, jestli tam pojedou se svým autem a projedou si to, a nebo je tam prostě varianta si opravdu třeba ušetřit ten čas, doletět si tam letadlem a pronajmout si tam ty Nordschleife Taxi, to jsou vlastně pro diváky, pro nás poslouchají vlastně školení nebo kvalifikovaní lidi, kteří tam vlastně na tom okruhu lidově řečeno žijou a vlastně pod určitýma firmama tam vlastně provezou lidi za určitý poplatek. Já jsem sám o tomhle tom vlastně přemýšlel, jestli vlastně to není vlastně ve výsledku lepší varianta, než si to odřídit jako člověk, který nemá reální řidičské zkušenosti jako závodní a užít si možná větší tu rychlost, anebo prostě si to opravdu odjet s nějakým vlastním autem, jaký ty na to máš. Samozřejmě u tebe to bude trošku jako daný tím, že ty zkušenosti máš, ale když se od toho odprostíš. Vlastně tam máš dokonce jakoby čtyři varianty, jak můžeš jako Nordschleife zažít. Je to vlastně buď to, že, jak jsi říkal, vemeš tam prostě svoje auto, se kterým se projedeš, nebo tam je možnost, že si vlastně auto půjčíš. Potom tam je možnost tady toho ring taxi, že si prostě vedle někoho sedneš, kdo ti tam projede, a čtvrtá varianta je, že tam jezdí dokonce jakoby autobus. A takhle si taky můžeš učit Nordschleife. Tak to, nějaký snížený. To prostě vypadá to úplně jako klasický linkový autobus, jo, jako opravdu. Samozřejmě, že si asi karusel neprojedeš. Ne. Nicméně, já teda vůbec třeba ani nevím upřímně, jaký jsou třeba ceny tady toho jako ring taxi nebo tak podobně. Každopádně si myslím, že asi jako to není úplně jako špatná varianta, pokud jako fakt jako by ten okruh jako neznáš, nevíš, kudy to vede a víš, že ani nemáš jako by třeba auto jako na to nějak přizpůsobený, tak si myslím, že jako sednout si vedle někoho, který má jako zkušenosti a fakt tam mobil jako hodně kol, tak určitě jako takový jako požitek samotnej, z toho máš asi jako větší, než když si to jako asi projdeš jako sám. Mm-hmm. I když se to jako ve mně strašně příčí, jakoby naopak. Jako i když asi bych jako úplně třeba jako nevěděla nebo tak nějak a třeba bych si jela nějakým svým jako pomalým tempem, tak bych třeba minimálně jako volila asi obě dvě jako varianty, no. Vlastně jakoby projet si to se svým autem jako stojí 30 euro, což jako taky nejsou úplně jako malý peníze za to, že si prostě objedeš jako jeden okruh, ale je to takový jako, jo, projel jsem si to, takže... Tam ještě o tom taky, jestli nemáte třeba problém, jako mnozí lidé mají důvěřovat někomu, kdo sedí co, vlastně na chápu. Pozici toho volantu, že? Takový ty lidi, kteří chápu. Prošlapávají podlahu za řidiče. To samozřejmě jako, máme jako úplně jako pochopení, no, za to asi jako... nevím, jestli bych se jako vyloženě jako bála,
Ale spíš je to o tom, že jako stát se může prostě jako cokoliv a chybu jsme jenom lidi a prostě chyby může udělat každý, ať to nemusí být vůbec jeho vina, ale protože tam je spoustu lidí, který právě zase jako neznají ten okruh a věde mu tam nebo něco a pak jako kdyby se něco jako stalo, tak ví, že to je jeho chyba, že to nebyla tvoje. Takže ale jak říkám, jako když to člověk jako nezná ten okruh, tak si to takhle jako užije určitě asi i víc. Musí si tam běžný civilista projít nějakým rádoby školením jako vlajk a tak. Předpokládám, že tebe se to asi netýká, když tam přijedeš jako s nějakou licencí, že jo, ale musí i jako běžný civilista si tam projít nějakým rádoby manuálem toho, když se tohle stane, prostě to nevíš, nesetkal se s Jo, tím. tak to nevím, ale já mám jako tušení, že snad ani ne. Já mám tušení, že snad ani ne. Je tam jako takový desatero, který by si měl jako člověk jako přečíst, aby věděl jako přibližně, ale že by tam jako někdo byl a vyloženě tě jako zaškoloval a že by si musel složit nějakou zkoušku jako nebo něco, aby si tam mohl to ne. Jediný co, tak vlastně jsme si jako půjčovali auto, tak tam vlastně jakoby první kolo s náma jel jako jejich coach, aby vlastně jako viděl, jak jedeme a takhle, jestli ti to vůbec jako půjčej, aby si mohl jet sám. Tak to bylo vlastně jako i povinný. Ale jinak takhle, kdyby si tam jel se svým autem, tak vyloženě tam jako žádný zkoušky jako skládat nemusíš. Jasně. No každopádně pro ty z vás, který byste se tam chystali s tím vlastním autem, tak vám tady teďka přečtu takový krátký výtah, který jsem si tady udělal, který by vás měl asi zajímat, když se tam s tím autem vydáte. Našel jsem článek z roku 2017, který vlastně shrnuje jednotlivé poplatky za to, když se Ježíš, no něco jo. Jo, stane to je na Dutchlife. průser, to je Tady by průser. bylo asi dobrý zmínit to, že pokud se tam opravdu vydáte s vlastním autem, tak to není jenom o tom, že zaplatíte 30 € a prostě si tam dáte nohu na plyn na zem a prostě pojedete bez hlavě a když se něco stane, tak si budete pískat, protože to je okruh a oni za vás všechno zaplatí. Rozhodně tomu tak není. Mám to tady vypsaný. Pokud už jenom to, že způsobíte nějakou nehodu na tom daném okruhu nebo na Nordschleife a vyjede jenom servisní vozidlo, který se stará o svodidla. Upozorňuji, jenom se stará o svodidla, tak jenom výjezd toho servisního vozu, který se stará o svodidla, je 3930 korun. Budu to říkat teda už v přepočtu na koruny. Já jsem se bála, že Ne, řekneš euro, ty. ne, ne, ne. Budu to říkat v českých. Metr, jeden metr svodidla vás potom vyjde na tisícovku, sloupek jeden, který vlastně drží ty svodidla, je další tisícovka, takže záleží, kolik toho šmrncnete. Potom, pokud nastane to, že dojde k nějaké bouračce, kdy tam bude třeba i vícero vozidel do toho zapojených a bude muset vyjet takzvaný safety car, tak výjezd, jenom samotný výjezd toho safety caru teda vychází na 2140 korun. Ale to ještě pořád není všechno, ty zajímavější ceny teprve přijdou. Pokud to auto tam tak rozbijete, že samozřejmě už nebude pojízdný a nebude z toho okruhu moc schopný odjet, tak jenom odtah toho samotného vozu z daného místa vyjde na 16 000 korun. A poslední sumou, kterou to tady krásně zaokrouhlím a zvětším, je, pokud se vám podaří to auto tak rozstřelit, že vyteče olej na okruh nebo způsobí nějaký hodně velký nečistoty, hodně velký poškození těch svodidel a takhle, tak za uzavření okruhu na 1 hodinu zaplatíte 35 370 korun českých. Jsem ráda, že jsem si to předtím nikdy nepřečetla. Takže pokud jsem vám teďka vzal naděje, že se pojedete na Nordschleife podívat s vlastním autem, tak jsem vám možná ušetřil i hodně peněz. Každopádně, ty jsi tam jela kolikrát s vlastním autem? Vždycky s půjčenem, Vždycky jakože s půjčenem. vyloženě jako svoje auto. Tak pak je možné, že na takovéhle věci se ty s tím půjčeným autem tyhle ty poplatky nestahují. Je možné, že oni to mají v Samozřejmě, že rámci jsem ho toho. nikdy nepojistila, že jo, protože to stojí to stejně jako to půjčení toho auta. Jasně. Se svým autem ne, protože za prvý, jako kdybych si tam vzala svoje auto, tak vím, že z toho nebudu mít jako takový požitek, protože to auto na to prostě nemá. A za druhý,
Nevím, jestli bych i odjela zpátky, protože prostě neumím jet jako normálně, abych to jako nevytáčela a abych tak nějak brzdila jak v provozu, takže je mi jasný, že gumy by byly v háji, motor, nevím, jestli by to přežil, brzdové destičky by tam určitě nebyly, takže jako ne, ne, nepotřebuju to. Zároveň se člověk asi nemá to civilní auto nemůže tak jako spolehnout, jo? Jakože nikdy nevíš, když máš třeba koupený auto v vozovkách z druhé ruky, že jo, tak nikdy nevíš, co tam ten člověk někdy opravoval a prohánět to přece jenom na civilních silnicích je něco jiného, než když jedeš 2 kila na Nordschleife, že jo, kde jsou ty I víc. komprese, zatáčky, no jasně, no. Takže tam Takže spolehat na to civilní auto asi taky je úplně o něčem jiném, no. vždycky s půjčenem, no, vždycky s půjčenem. Jasný. Hele, mě vždycky zajímalo, takhle když tam seš na tu projížku za těch, pro ty obyčejní lidi za těch 30, 30 euro, dejme tomu, tam se počítá vždycky, nebo měří se tam čas, že jo? A máš tě, neměří? No, Nebo se to můžeš jako měřit sama? Já vím, že někdo mi říkal, že když tam zajedeš pod nějaký čas, tak dostaneš něco, nějakou plaketu, nějaký něco, nebo nějaký diplom. Ale nevím, teďka už nevím, kolik byl ten limit, tak mě spíš jako zajímalo, jestli nevíš, odkaď kam se to měří, protože vlastně, my, pokud se tady bavíme o Nordschleife, tak je to vlastně od části toho výjezdu z toho parkoviště, že jo? Ne, nestartuje se vlastně z nového Nürburgringu, ale vlastně ze starého vlastně rovnou z toho z parkoviště a vlastně No, jo, no. končíš vlastně v části té rovinky, ale tam už nemůžeš, tam už nejedeš plný kotel, že jo, mám dojem. Právě, jako když jsou klasický, tomu se říká jakoby turistfahren, že prostě to je tady za těch 30 euro, že prostě vyjedeš a vždycky musíš zase zajet. Ty vlastně jakoby nemůžeš projet nikdy tu rovinku jakoby pod plným. Zase musíš zajet dovnitř, zase přes závoru a zase vyjet. Takže vlastně tady na tomhle jakoby čas můžeš si změřit jakoby orientačně. Můžeš si změřit jakoby orientačně. Ale jinak potom tam jsou ještě takzvané jakoby track days. To je, že vlastně to projíždíš jakoby celý. A Jasně. tam se čas měří vlastně ne od té dlouhatánské rovinky, ale to vlastně, kde jsou jakoby starý jakoby boxy, kdy vlastně to, jakoby tady tohleto projedeš a pak máš vlastně jakoby ostrou jakoby levá, pravá a vlastně taková ta kraťoulinka, jakoby rovinka, tak tam je vlastně jakoby start a cíl. Tak tam odsaď se to měří, ale to vlastně není vůbec tak, že by si platil jakoby každý kolo, ale zaplatíš tam vlastně jakoby za pronájem, za ten track day. Teďko nevím, kolik to přesně je, ale je to o dost víc, jakoby, než když Jasně. si platíš prostě. Taky tam jezdí o dost míň aut a hlavně můžeš mít sliky. Normálně vlastně sliky mít nemůžeš, protože je to braný jako jednosměrka, takže ty vlastně můžeš mít jako jenom semisliky a tady při tom track day vlastně tam můžeš mít i sliky. Jasně, jasně. Ono tam vlastně to vlastně ten track day tam potom, jak o něm mluvíš, tak probíhá vlastně jakoby to, co je tady v Mostě, že jo? Ty track day jsou vlastně tady taky, že jezdíš jakoby celý kola vlastně, že jo? No, v Mostě jakoby se to nerozlišuje. Jo, Tam jo, vlastně to je vždycky braný jako okruh, nikdy to není braný jako jednosměrka. jo. Takže jako na Nürburgringu, když máš jako turistfahren, tak když je to braný jako jednosměrka, tak vlastně ty, když tam to auto i nabouráš, tak se na to vztahuje normálně jakoby pojistka, co máš na auto. Jo. Když tady se ti to stane proto musíš mít i vlastně semisliky, vlastně musíš mít auto přizpůsobilý tak, jakoby si s ním mohli jet normálně jako na silnici klasický. Když to vlastně při track day můžeš mít víceméně s tím autem jako teď, jak jsme tam jezdili, tam s náma jezdili normálně jako by GT3, GT4, takže vlastně jakoby normálně jako závodní okruh. Když by se tam někdo chystal vlastním autem, doporučil, aby jsme mu třeba si nejdřív právě zkusit track day v Mostě a pak vyrazit na Nordschleife, aby měl vůbec nějakou zkušenost, pokud nějakou neměl, nebo myslíš, že to je úplně jako ve směs jedno. Asi spíš jako to jo. Jako určitě to je dobrý, jako určitě to je jako dobrý. Tak on spíš si říkám, že možná bych jako doporučila, aby si to někde zkusil, jako on si to řekne zkusit na simulátoru, kde si to chceš jakoby normálně zkusit na simulátoru, nebo aspoň jako nakoukat nějaký onboard nebo tohle, ale ono fakt jakoby zapamatovat si to je
To není, že se podívá člověk na dvě kola, no. Jasně, A, jasně. Ale to, jo, takže. jak říkáš, jako každopádně tohle je dobrý tip. Myslím si, že těch firm, které dneska mají veřejně k dispozici simulátory, už je jako poměrně dost a když si trošku zagooglíte, tak myslím si, že ty ceny průměrné na simulátorech za hodinu se při pronájmu na tom daném místě u té firmy pohybují třeba okolo 600 až třeba 15 stovek, samozřejmě záleží, jak ten simulátor je vybavený a určitě to je jako jedna z variant, která myslím si, že přišla vhod, než se rovnou vydat na Nordschleife, si to tam dát to na bych místo. Jako, No. To bych doporučila, no, ale jak jako sama vím, není to o tom, že si člověk jako, ono si řekne, jako, že si k tomu člověk sedne na hodinu, jenže ta prostě, to člověk vyjde 4-5 kol, že jo, za tu hodinu, což je prostě jako nic, takže jako stojí to jako určitý čas samozřejmě, jako by se ten okruh jako naučit, no. Já vlastně víceméně jako Nordschleife, nevím, kolik tam objela kol jako v reálu, ale vím, že jako simulátor mi pomohl jako strašně, strašně moc, strašně moc. I když jako ve finále jako je to fakt skoro jak jiná trať, když si tam člověk jako sedne a cítí vlastně ty přetížení a všechno, ale jako pomohlo mi to fakt jako hodně, že člověk ví, jaká prostě bude zatáčka, jestli bude aspoň jako ostrá, nebo jestli to může nějak projet rychlejš, apexy a tak podobně, jako jako musím říct, že za mě jako simulátor mi pomohl jako fakt hodně. Tady v této tvojí řeči jsem slyšel slovo čas a k tomu bych se teda přesunul k takovému poslednímu závěru toho dnešního podcastu o Nordschleife. Ty jsi tam jela s M2. Dvojkou, jo, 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 jo. A nějaký čas, vám, že jsi mi psala, jestli tady se zmíní, co jsi tam zajela. Jako bylo to pod 8, ale taky se neměla úplně jakoby přesně, jako nevím, protože jsem nemohla jakoby projet jakoby tu cílovku, ale vždycky, jakoby, když jsem jako dojížděla, tak tam bylo prostě nějakých 7, 10 nebo něco takového, takže jako jasně. Vím, že by to jako pod 8 jako bylo. Takže a vlastně tam byl jakoby provoz a tohleto, takže to vlastně jakoby jako na Nordschleife je strašně těžký si změřit čas, protože aby si za necelých 30 kilometrů nepotkal ani jedno auto a je vlastně skoro jako i při tom track day, kdy vlastně tam není tolik těch aut, tak stejně vždycky jsem jako nějaký potkala, který samozřejmě tě vždycky zbrzdí a takže jakoby vyloženě jakoby změřit si čas a zajet ještě to kolo jako dobře, jo, jako víceméně bez chyby, je fakt jako otázka nějakého jako závodu možná, než takhle si to vyloženě jako zkusit, no. Ten vlastně ten čas, který teďka říkáš, tak bychom tady měli divákům nebo posluchačům upřesnit, že to je vlastně od toho výjezdu právě z toho boxu a už to končí vlastně rádoby před tou dlouhatánskou rovinkou, tak, že? Tak, Aby tak, lidi tak. Měli představu, odkud jste to jako zhruba tak nějak měřili. Závěr teda toho dnešního podcastu, já tady nasměřuju na ty časy, který právě tady, o kterých se teďka tady bavíme. Mám tady vypsané 3 nejrychlejší časy sériových aut a 3 nejrychlejší časy speciálů, nebo je prostě postavených opravdu jako závodních aut. Viděla bys, jaký nejrychlejší auto tam má čas ze sériových aut na Nordschleife? Zkusit ty. Porsche taky? Je to tam Porsche? Hodně blízko, ale není první. Není, jo? A není to Apollo Gumpert? Ne, ne, ne. Počkat. Ne, typovala bych, nevím, no. Jasný. Hele, tak ze sériových aut, tak pro zajímavost, nejrychlejší čas, samozřejmě on se ten okruh jako rád by průběhu měnil, takže je to dost spekulativní, ale nejrychlejší čas z těch sériových aut má Lamborghini Aventador LP 770, což je čas 6.44.97. Druhý sériový auto je to, co jsi zmiňovala, to je teda Porsche 911 GT2 RS 6.47.25. A na třetím místě je Radical SR8 LM, což je 6.48.28. Tady bych možná trošku polemizoval, jak moc je Radical sériový auto. Nevím, mě to přijde takový už jako je. No asi, oni to ale... berou asi jako, tak ono jako Porsche GT2 RS jako už no, taky jako. Jasně. Nevím, co oni berou jako sériový, jako že tam mají jako semisliky a furt jako, že je kastle udělaná, takže s tím může...
asi na silnici, asi takhle jako bych to chápala, no. No pro tebe jako pro příznivce značky BMW, tak nevím, kolikátá je to pozice, ale první nejrychlejší sériový BMW, nebo no jako první BMW v té tabulce, je BMW M4 GTS a to je 727-82. Tak M4 GTS je tam nejrychlejší, co se týče sériových aut. No a co se týče speciálů, vlastně závodních aut, tak to je to Porsche, ne? Ten přesně hybrid. Tak, to je masakr, já jsem viděla onboard, to snad není ani možný. Jako. To jo, no, to je jako ještě pak, když tam byl ten záběr, ten letecký, jak to tam lítalo, ty zatáčky. Vůbec nechápu, jak to projelo ten karusel, ale... Jo, nějak to asi projelo, takže každopádně první místo, tedy Porsche 919 hybrid v čase 5.19.546, jak říkám, bylo to zhruba někdy před dvouma rokama necelý. Druhý místo je vlastně pokus, který byl prakticky nedávno, možná necelý rok zpátky, nevím, jestli víš, jestli jsi sledovala. Ne, bohužel jsou to všechno takovýhle UFO auta a to je Volkswagen IDR. Je to ten elektrický speciál, který jel i na Pikes Peak, myslím, že to zkoušel. Někde jeli, no, takhle. Tak ten byl teda 6.05, což je poměrně jako dost tak markantní teda rozdíl. Na to teda, že jako usilovali o to, že to překonají. To teda no. No a na třetím místě, myslím si, že jako tato značka tady má teda poměrně jako hezkou reklamu, tak je opět Porsche, jako bylo v sériových vozech. To je 640-333, to je Porsche 911 GT2 RS MR. Opět Porsche 911 a opět GT2. To už bude na stykách asi braný. Je jako to možný, no. Tak to je vlastně, v těch sériových autech to bylo 647 u toho Porsche 911 GT2 RS a tady je to 640, no. Tak já si na čase vyměním bramboru za něco jiného. No, takže to jsou ještě tady v závěru takovýhle zajímavosti, co se týče časů. A samozřejmě, jak říkám, bohužel je dáno tím, že Nordschleife procházelo poměrně dost upravama, takže se i trošku měnila ta vzdálenost a samozřejmě proto tam probíhají dohady, jako jak moc je to reálný, ale myslím si, že je to jako minimálně určitá vizitka pro daný značky, si tam pokusit zajet, takže takový ty opravdu jako Mercedes a tyhle ty značky tam vždycky svoje nový auta vezmou a protáhnou, aby si udělali nějakou svoji reklamu. No, chtěla bys něco ještě záru tedy dodat k Nordschleife, odkázat našim posluchačům, co tě třeba ještě napadlo, kdyby se tam chystali, nebo co je tam pro tebe taková zajímavost, kterou bys tam určitě zmínila o Nordschleife? No, každopádně každému fanoušku motorsportu bych určitě doporučovala jako si tam zajet a jakoby už jenom jako člověk, když tam přijede, tak prostě i když jsem tam byla několikrát, tak to je prostě taková jako atmosféra pro jako fanouška motorsportu, že i sednu do toho auta a je tam prostě těch 700 jako kilometrů a kdyby tam měl člověk jako jenom jako se na to dívat a pak až to všechno skončí, tak se tam po té trati může i projít, je jako za mě to je určitě jedno z nejhezčích jako míst na celém světě. Takže jako určitě doporučuji a jestli jako někdo váhal, jestli tam jet nebo ne, tak za mě jako určitě ano. Ať jak jsme se o tom bavili předtím, tak nějaký to ring taxi, anebo vzít svoje auto a nějak jako, pokud se člověk umí jako udržet, tak to tam nějak jako si hezky projet, anebo si tam jako nějaký půjčit, nemusí to být M2, je tam prostě Clio, Golf, nebo takovýhle auta se tam dají půjčit, takže určitě tohle to jako doporučuji a myslím si, že kdo se tam pojede podívat poprvé, tak varuje, je to nakažlivý a myslím si, že tam nebude naposledy. Takže krásný slova závěrem, já k tomu ještě dodám za sebe poslední věc. Kdybyste si to chtěli opravdu užít na Nordschleife, tak si otevřete Instagram, najděte si tam Quick Gaby a napište jí zprávu, že jí zaplatíte cestu
a že si ji pronajímáte jako ring drivera a ona vám určitě ukáže, jak se to tam jezdí. Takže takovej můj osobní tip. Možná to třeba nebude ani stát tolik, protože Gábi se tam určitě ráda podívá. To je pravda. To, když mi napíšete zprávu, tak tohle je určitě jedna ze zpráv, na kterou nedostanete odpověď ne. A to se neslýchá tak často. Tak jo, takže to je za nás dneska všechno. Já ještě moc krát děkuju za nás, za oba, za to, že jste tedy nás donutili v tom pokračovat. My samozřejmě v tom pokračujeme velice rádi. Připomínám, můžete nás zadarmo poslouchat na všech platformách nebo koukat, ať už je to YouTube, Spotify nebo SoundCloud. My se budeme těšit u nějakého dalšího dílu našeho podcastu Qualtcast. Mějte se krásně a díky moc, Gáby. Čau. Mějte se. Ahoj všem. Čau.